Jsme ve studiu ProTime, kde natáčíme dabing k francouzskému filmu Hrabě Monte Cristo, což je krásná klasika. Já příběh Monte Cristo samozřejmě znám a pamatuju si ho z dětství. Je to druhý nejslavnější román Alexandra Dima, který napsal Tři mušketýry a Hrabě Monte Cristo je jeho takový majstrštyk další. Kdo jste? Jsem Hrabě Monte Cristo. Je tady třeba z roku 1905 překlad, kde to bylo de Monte Cristo, pak je to Monte Cristo, pak je to Monte Cristo. Budu vědět, kdo je Messie de Monte Cristo. Cristo? Ne, Cristo, Cristo. Takže my jsme vlastně zvolili tu nejfrancouzštější verzi, která ale zároveň nějakým způsobem aspoň trošku ctí i českou tradici a to jsme tak jako kulturně nakombinovali. Hraju Vilfora. Je to shodou okolností role, kterou daboval jak můj dědeček, tak můj tatínek v různých filmových zpracováních. Takže Brouskovic, Padouši, my jsme jedna rodina. Kde je tělo našeho dítěte? Klidně se, prosím tě. Uložil jsi ho tam? Nevím. Řekl jsi mi, že je mrtvé. Ano. Řekl jsi mi, že je mrtvé. No všem, že bylo mrtvé. Kde tedy je? Já nevím. Věta, ty podrobnosti. Střih. Věta, střih. Asi se zblázním. Střih. Mercedes je milá hraběte Monte Cristo, kdy ještě nebyl hrabě Monte Cristo. Líbí se mi tady na tomhle dabingu, že vlastně je tam mladinka a potom po 15 letech, to já mám ráda takové ty skoky, kdy se úplně z romantické mladé dívky rozevláté stává taková usedlejší žena s určitým traumatem a tajemstvím, které se zase otvírá s příchodem hraběte Monte Cristo. Je to krásné. Co víš o tom muž? Já dabuju postavu Aede a je to pomocnice hraběte Monte Cristo. Drsná holka, co je ale v jádru samozřejmě naprosto citlivá a ono se to ve finále stejně vždycky jako projeví. Tato verze je svěží a moderní. Ty Frantíci se prostě rozhodli vzít svoji klasiku a natočit to akčnějším způsobem, ale ne tak akčním, aby to bylo blbý. Je to hezký, je to velký a mě to strašně baví dělat, protože ty herci hrajou jako o život. Nová verze Monte Cristo je, si myslím, velice poctivě natočená. Je to pestré, krásné, výpravné. Francouzi, jak víme, už z Třech mušketýrů tyhle klasiky teď jako opravdu umí. Já mám strašně rád, když na konci natáčení dobrýho filmu je vidět, že to ty herce bavilo. Dělají to dynamicky, zajímavě, zábavně a nově. Takže si myslím, že je to krásný refresh do téhle kinematografie. A odcházejí ze studia se slovy, tyjo, tak na to si zajdu. Tohle je jeden z těch diáků. Těším se do kin a přijďte taky. Vezmu děti, ať vidějí klasiku. Myslím si, že je to moc hezký a já jsem si to užila, tak se přijďte podívat. Hrabě Monte Cristo. Kinech od 4. července.